bych vás jenom poprosil, abyste neodcházel, abyste nám tady zůstal a pozval bych účastníky panelové diskuze, takže Martina Cacha, Luďka Šrubaře, paní Továrkovou a ještě Luďka Šrubaře a Jakub Lejzek bude diskutovat. Milo, prosím, já se toho ujmu, jo? Viktor Filip? Pan Viktor Filip? Tady bude jedno místo volné. Tak výborně. Já moc děkuju účastníkům panelu. Já se pokusím nechodit tam, ale nebo prosím o takové opatření, abych tam mohl chodit. Výborně. Tak představím. Viktor Filip z ICT Unie a je to člověk CETINu, člověk, který za CETIN vyjednává podmínky v regulaci. Je to jeden z toho týmu. Marka Eberta znáte, Hanka z hospodářské komory a mimochodem členka českého telekomunikačního klastru, což je sdružení firem tady na Moravě. Luděk Šrubař, právní zástupce, odborník na usnadnění výstavby a na věci kolem výstavby obecně, telekomunikace, a Martin Cach, ex-UPC, nyní výkonný ředitel České asociace elektronických komunikací. Takhle bez pana Eberta jsou to všechno zástupci platformy, která platformy sektoru nebo platformy asociací, který pod hlavičkou nebo v takovém gestorství hospodářské komory a taky svazu průmyslu a dopravy České republiky pracují na té agendě, která je pro nás v tuhle chvíli klíčová a důležitá. Marek Ebert úplně správně zmínil, tady máme, nebo měli jsme kmitočty na 3,7 GHz, máme tady úpravu nějaké strategie týkající se mobilní anebo bezdrátového internetu, mobilních sítí a internetu právě v bezdrátech, nějaká suma opatření, která povede k splnění cílů, kde naprosto bez jakýchkoliv možností v tom příliš manévrovat, je jasné, že ti z vás, kteří se v nějaké historicky střednědobém horizontu, řekněme do 5 let, nerozhodnou v těch lokalitách, kde skutečně máte kore svého podnikání, investovat do drátových sítí, do nějakého optického systému, tak by potom mohli mít v konkurenci těch nových opatření docela problém to potom změnit. Jo? To je jedním z účelem těch našich konferencí, aby jsme vám říkali, jako jděte dopředu, investujte, rozvíjejte se, mějte spokojený zákazníky, buďte v regionech aktivní, vracejte regionu to, co si z něj berete a to vám umožní dlouhodobě fungovat a prosperovat. Platforma má v současné době jednu z největších agend, a to je usnadnění výstavby. Já bych možná právě k tomu tématu, který tady naznačil Marek Ebert, poprosil o názory týkající se například mapování backhaulu, to je téma, který se tady hodně probíralo, ne tady, ale v rámci platformy hodně probíralo a my jsme nedošli, nikdo z nás nedošel k jednoznačnému závěru, jestli je to dobře nebo špatně. Tak pojďme si tuto debatu tady dát dohromady v rámci panelu a budu rád, když se do někdo připojí. Tak možná dáme přednost dámě. Tak tato problematika je otevřením podle mě pandořiné skříňky.
Podle toho, jakým způsobem se k tomu asociace postavili, tak ten názor jednotný rozhodně není. Budeme tady mít určitě minimálně jednoho významného zástánce negativního názoru a určitě chápu i tu argumentaci, že zase další mapování může být zdrojem dat pro ministerstvo vnitra, které neustále samozřejmě krouží kolem problematiky jakéhokoliv mapování. Stejně tak dokážu pochopit i argumenty těch, kteří říkají, že to usnadní výstavbu, zprůhlední to způsoby komunikace mezi operátory navzájem, v konečné fázi to může vést i k tolik diskutovanému zlevnění. Jednotný názor na to rozhodně není, je otázka, co převáží. Obecně se obávám, že vzhledem k tomu, jakým způsobem postupuje státní správa, tak na to dřív nebo později dojde. A je to jenom otázka času. Tak zástupce CETI. Tak, že já vždycky musím říkat něco negativního. Myslím si, za CETIN jsme přesvědčeni jednoznačně o tom, a nejenom za CETIN, je to i názor některých asociací, ve kterých jsme, že je to špatně. Určitě není vhodné, aby se zvyšovalo už takto množství informací, které předáváme Českému telekomunikačnímu úřadu. Navíc, i když ze všech těch dlouhodobých debat o tom, co všechno se má sbírat a co je zapotřebí vyhodnocovat, nikdy nevyplynula potřeba, úřad si nikdy o ty data neřekl a říká, jako my je v zásadě teďka nepotřebujeme, nevíme, k čemu bychom je využili. To, že tady má ministerstvo vnitra nějaké nápady, že bych se chtělo dívat, kde komu vedou jeho backhaulové sítě, aby se k ním potom mohli dostat k nám do té pasivní infrastruktury a za nějaké jimi dotované ceny si natahovat vlákna a snižovat si náklady na KIVS a podobně, no nevím, myslím si, že to není dobrý nápad. Potom si myslím, jak už tady i zaznělo, že pokud jde o tu debatu mezi námi jako operátory, tak já si neumím představit, že je na trhu operátor, za kterým když přijde někdo s normální, jako rozumně znějící obchodní nabídkou, takže mu neřekne, kde se může připojit, za kolik mu tam prostě poskytne vlákno nebo konektivitu. Podle mě se ty informace úplně běžně poskytují a dejí se zjistit. A pokud chce někdo stavět a bude chtít stavět sítě, tak od toho tady bude mít ty jiné mechanismy, o kterých už se tady mluvilo několikrát, bude toto jednotné informační místo, takže ten, kdo skutečně chce stavět, ne ten, kdo chce zjistit, kde co má, aby se vám prostě dostal do infrastruktury, ten, kdo chce určitě stavět a využít to, co už je k rozšíření vlastní sítě, ty možnosti bude mít. A poslední bod za CETIN, u nás, o naší síti už teď si může každý zjistit, kde přesně je do poslední přípojky, když se podívá na web CETINu, tam je prostě někde položka existence sítí, tak tam máme celou republiku v elektronické podobě, dokonce si tam potom můžete zadat nějaký ten polygon, který chcete vyjet a pošleme vám to i e-mailem tu danou lokalitu. A je tam celá republika, je to samozřejmě nastaveno tak, aby tam nemohl přijít nějaký softwarový robot a vyzobat nám a celou tu mapu si někam přenést, ale pokud vás zajímá konkrétní lokalita nebo hrubý údaj, tak je to tam velice přesně popsané opravdu do poslední přípojky. Takže my říkáme, na tom trhu už to je, většina těch operátorů to dělá dobrovolně a jsme proti tomu, aby tady vznikla další administrativní zátěž. Už tak těch dat předáváme strašně moc. To je vlastně dobrá pozice pro Marka Eberta, protože jsme se tady dívali na jim a na záměry. No, vlastně se to trochu kryje, protože když se podívám na tu 2.15, tak tady někde v tom textu, nebudu to zlova hledat, je napsáno kompromisní řešení, pojďme ukázat, kde je infrastruktura backhaulová v bílých místech. Jo, je to, podle mě to je takové, že se drbeme pravou rukou za levým uchem. Ono je vypnutý. Prosím. Dobrý. Pojde. A jestli vlastně stejně nedojde k tomu, že nakonec mapu backhaulu seberete takovým nenásilným způsobem? Já si osobně nemyslím, že by to takhle dopadlo z toho titulu, že budeme provozovat jim. Přece ten jim je primárně o technické infrastruktuře v pojetí toho zákona o snižování nákladů, což je v zásadě pasivní infrastruktura, když to teda předu do té běžné mluvy.
U toho Begolu já teda chápu Begol jako nějaký aktivní síťový prvek, no, aktivní část sítě, která vlastně připojuje tu přístupovou část do té páteře. Teď se můžeme bavit o té úrovni, a to asi to mimochodem byla tak jako další debata, poměrně velká, definovat vlastně, co tím Begolem kdo chápe a co vlastně chceme sbírat. Takže, jak jsem říkal, pro nás v tuhle chvíli pro potřeby úřadu zmapování Begolu není na pořadu dne. Na druhou stranu máme technické prostředek, které bychom, kdyby se ukázalo, že je poptávka trhu, vytvořit jakýsi registr Begolu a poskytnout ho veřejně, tak jako my jsme schopni ty data začít sbírat po nějaké samozřejmě přípravě, která si vezme určitý čas. Teď jsem teda slyšel tedy různé názory, evidentně sektor zatím není v tomto směru jednotný, no a pokud jde o jim, tak tam myslím tu náhradu za mapování Begolu v tuhle chvíli prostě nevidím. Já jsem v té agendě kolem dotační podpory, to jsme komunikovali právě s Cetinem, v podmínka pro dotované sítě byla v Begolu rezerva pro státní správu. Jaký třeba vidíš ty nebezpečí, Martine, nebo ty, Luďku, protože ty jako právník dobře vidíš ten počet správních úkonů a tenzí, které jsou ve státní správě obecně. Jaký je nebezpečí? Měli jsme tady kauzu, kdy se zákon o usnadnění výstavby malinko znásilnil, říkalo se tomu zákon o SPT Telekom 2.0 nebo zákon o nahrazení Cetinu NAKITem. Jaký vlastně je takový nebezpečí, že stát se rozhodne, že privátní sféra není dost dobrá pro to, aby postavila vysokorychlostní sítě a pokusí se nahradit něčím, co se bude dotovat z veřejných peněz v masivním měřítku? Já bych určitě řekl, že v dnešní době si myslím, že ten český telekomunikační trh je v podstatě ve své podstatě velmi dobře funkční, protože zde je mnoho konkurenčních subjektů, které sami dneska, jak my to vidíme u těch našich klientů, se snaží hodně postupovat tak, aby dál a dál budovali. A veškerá jakoby správní zátěž, která tady přichází, tak v podstatě spíše spěje k tomu, že dochází k omezování té výstavby nebo jeho prodražování nebo dalšímu zdržení. Protože princip je jednoduchý. Většinou přichází klient s tím, že má nějaké investiční prostředky, s kterými chce dál pracovat. A ty investiční prostředky jsou vázané nějakou dobu, na nějaký investiční záměr. A ve chvíli, kdy ten investiční záměr nejste schopni realizovat velmi rychle, tak samozřejmě náklad té investice roste. To znamená, že jakékoliv další zatížení, které by mělo spět k tomu, aby se ta investice dala realizovat rychle, tak určitě není ku prospěchu věci. Co by naopak trošku mohlo pomoct, je pokud už ten záměr plánujete, když budete mít naopak představu o tom, kde ty backholy se nacházejí. Abych jenom zabrousil zpátky k té debatě, která byla předtím. Takže i tady by mohlo být nějaký pozitivní aspekt. Je to nějaké jednorázové zatížení, protože ty sítě už jsou hotové, ale zase pro plánování investic by to nemuselo být úplně špatné. Martine? No, bod 2.15 se skutečně stal velice diskutabilním bodem, nejenom v právě v pracovní skupině pro nedotační podporu. On rezonoval částečně na začátku už jedné v úvodní pracovní skupině k mapování. Tam ale opravdu spíš minimálně, tam to bylo odloženo. Pak se samozřejmě stal i tématem té dotační skupiny. Jednoduše proč? Asi v okamžiku, kdy se připravovala Národní plán rozvoje sítí nové generace, tak jsme si asi všichni řekli, že pokud se má formovat taková strategie, měli bychom asi uvažovat o tom, že taková informace by mohla být velice užitečná, proto říct, kde je zakopaný pes. V době, kdy mého působení ve výboru, myslím, že celkem jednoznačně jsme zastávali postoj, aby bylo jasně řečeno, zda se chceme například vydat cestou vůbec dotování přípojných sítí, respektive těch koncových úseků, a nebo zda je problém v nedostatku právě třeba backholu. A v tu dobu určitě tahle informace značně jako chyběla. Nicméně tou klíčovou částí mapování se stalo mapování koncových bodů a na ten backhole se zase tak nežehralo. Určitou záchrannou sítí se stalo, byla nakonec dohodnutý proces Ministerstvem průmyslu a obchodu, že v intervenčních oblastech budou poptáni potenciální poskytovatelé provozovatelé
backhaulových sítí, zda mají či nemají v té oblasti síť použitelnou pro toho, kdo by měl zájem v té oblasti fungovat. Určitě doporučím, pokud někdo i zvažuje tu myšlenku žádost o dotaci podat, tak tato informace by v tuto chvíli na Ministerstvu průmyslu a obchodu měla být k dispozici pro intervenční oblasti. Spousta velkých hráčů schopných poskytovat nebo provozující backhaulové sítě. Doufám, tu informaci poskytli. Tam je vidět, že ta užitečnost očividně je. Při počítání toho projektu si myslím, že je s něčím takovým třeba nezbytně počítat. Podmínka rezervy pro neveřejné sítě v dotovaných sítích. Nemyslím si, že je to něco, co by bylo naprosto nezbytné a to, co by po nás dotačně nebo Evropa v tuhle chvíli v pravidlech pro poskytování dotací výslovně chtěla. Je to určité reziduum jakosi vlivu ministerstva vnitra v tomto ohledu. Já zatím v tuhle chvíli asi nemůžu kvitovat, že by to bylo opravdu skutečně promyšleným aktem a spíš to vidím jako zbytečnou zátěž pro ten dotovaný subjekt do budoucna. Tu velkou obchodní službu nebo i tu síť pronajmout si konec konců může i ten stát a nakoupit ty služby na jakýmsi řádným tržním způsobem. Chce někdo něco dodat? Výborně, tak se posuňme dál z těch navrhovaných opatření pro usnadnění výstavby. Ona je celá řada, je na to celý akční plán, ale jedno, které zarezonovalo mezi regionálními ISPky, je snížení doby odpisu. A teď jsme se dostali do zajímavé argumentační smyčky. Telekomunikační stavba jako taková, podle zákona o dani z příjmu, podle přílohy 1, spadá do odpisové skupiny 4 a to je teďka na 20 let. Takže de facto stavíte ze zdaněných peněz. Pokud ji máte zdaňovat a odpisovat 20 let, jako kdyby to byla budova nebo nemovitost, tak se stát na jednu stranu tváří, že přijímá široce strategie pro zvyšování penetrace vysokorychlostním internetem, nejlépe kabelových sítí, zvlášť jako novými technologiemi, s novými parametry a vlastnostmi, ale na druhou stranu při kulatém stole na Ministerstvu průmyslu a obchodu zástupci ministerstva financí říkali, že tomu nejsou příliš nakloněni, protože to vlákno moc nestárne, tak jako proč to snižovat. A jak se vlastně dá takováhle argumentace vyjednávat nebo probourat. Jo? Teď je to abstraktní dotaz do pléna. Já jsem argumentoval v tomhletom okamžiku tím, že stát dává pobídku, stejně jako třeba, když odepisujete auto, to se odepisuje 5 let, jasně, že po 5 letech, když to teda není úplně špatná značka, že po 5 letech je to pořád jenom dobře zajetý to auto. Ale někdo se kdysi rozhodl, že je potřeba obnovit vozový park a dát takový impuls, aby prostě ty auta nestárly v průměru, ale mládly, byly bezpečnější a měly menší exhalace. Vždyť s těma telekomunikačníma sítěma právě třeba na bázi optického vlákna je to úplně stejná situace. Jak tohle to prolomit podle vás? Jestli Jakube můžu, já bych tomuto řekl, že podstatné je ukazovat ten investiční záměr, protože v poslední době je tady velice hodně v České republice, zejména venture kapitálu, který se tu pohybuje. A ty investice se měří z krátkodobého hlediska a nějakého možného dosažitelného zisku. A druhým naproti tomu vedle stojí záměr modernizovat v podstatě sítě v České republice na úroveň NGA a dosáhnout toho, že se maximum sítí převede na optiku. A pokud máme využít té možnosti, že dneska se tu pohybují nějaké volné peníze po trhu a zároveň chceme dosáhnout co nejrychlejší modernizace, tak nejenom ty státní prostředky jsou věc, kterou můžeme dostat. Dotace tady řeší jenom pár nějakých bílých míst, ale ta modernizace by měla následovat napříč celou zemí a tady k tomu musí pomoct z hmotné části nějaké soukromé peníze. A ne každý operátor je schopný zaplatit to sám, musí se někteří operátoři spojovat a k tomu potřebují investory. A investoři opravdu jsou zvyklí počítat v 5 letých plánech a ne ve 20 letých. A pokud nějaká investice se odepisuje příliš dlouhou dobu, tak je to může odrazovat z potenciálního investičního rámce celého telka v České republice. A určitě bezesporem zájmem vlády i celé země je to, aby se sem ten kapitál přilíval i do těchto trvalých investic. No
Ono to v podstatě konvenuje s tím, co my tvrdíme ministerstvu už delší dobu, že dotační podpora je krásná věc, ale ta nedotační by nám pomohla mnohem víc. A odpisy jsou samozřejmě jenom jednou z kapitol. Tady se budu zcela shodovat s kolegou, protože investiční rámec i třeba u investičních společností je 5 až 7 let. To znamená, pokud budete chtít získat nějaký kapitál od soukromého investora i eventuálně statutárního, vždycky se pohybujete do těch 7 let a na 20 let se v žádném případě nedostanete. Je to hodně o vůli, je to o tom, že ten stát proto musí chtít něco udělat. Další kapitolou pak bezesporu byly věcná břemena, protože to je záležitost, která podle mě musí trápit každého operátora a problematika vedení vlastně sítí přes pozemky, které nejsou vaše, je věc, kterou jsme diskutovali mimo jiné právě i s energetickým sektorem, kteří jsou na tom úplně stejně a v téhleté problematice vévodí záležitosti municipalit, kdy existují prostě problémy obcí, které vás nepustí přes své pozemky, aniž by si nekladly nároky, které absolutně nemají co dočinění s tím, že máte platit za věcné břemeno. Takže z mého pohledu je to o vůli, je to o tom, že nedotační podpora je daleko významnější než ta dotační. V živé paměti mám stanoviska samospráv, který byly, řekněme, až militantní v pohledu snižování nějakých břemen. Co je vám do toho, to jsou naše pozemky, když vám tam umožníme něco vykopat a uvedení do původního stavu, no to chceme samozřejmě to mít úplně nový a chceme, abyste na to drželi dlouhou záruku a nejlépe, když něco přihodíte někam jinam. A tohle je dlouhý téma, jak tohle to prolomit. Ale nejenom municipality, které jsou součástí nějakého veřejného prostoru a mají odpovědnost za vývoj této země, to bezesporu, ale nejsou podřízený státním úřadům, jsou to vlastně korporace podle zákona o obchodních korporacích. Tak máme ale i spoustu státních pozemků. Pozemků, který patří třeba SŽDC nebo jiným takovýmhle organizacím. No a já jsem se ve své praxi setkal s největšíma úhradama právě pro tyhle ty organizace. Takže co udělat s výšší náhrad za zřizování věcných břemen? Jak postupovat, aby se to postupně snižovalo? Tak já tady můžu jenom jasně podpořit, že samozřejmě zkrácení doby odpisu je jednoznačně krok správným směrem. Že já jsem ze společnosti, která aspoň doposud netrpí nedostatkem financí a stejně nás tohle to trápí. A úplně stejně tak ta věcná břemena. Je to úplně ta náhoda, jak ten svět funguje. Před malou chvíli mi přišel e-mail od lidí z nejvyššího vedení naší firmy, jak je tohleto možné, a v příloze je ceník z Plzně za věcná břemena. Metr HDP trubky pro telekomunikační sítě 3000 korun. Jo? A teď to vám řeknu, ten business case nevychází nám a my pracujeme tak, že teďka v tuhletu dobu zkracujeme metalickou smyčku. Takže my se s tou optikou nedostáváme až úplně třeba k tomu domu a snažíme se dostat někde mezi ty paneláky a pak na těch posledních desítky, stovky metrů použít existující metaliku. Takže toho nového kopeme míň než ten, kdo by šel cestou FTTH, protože my FTTH jdeme cestou pouze v greenfieldech, tam, kde zatím nic nemáme. A ani nám, když si na konci začneme tu částku 3000 korun za metr rozpočítávat na ten počet přípojek, tak nám to nevychází. Jako někdo, kdo kope dál, tak tomu to nemůže být vůbec. A protože jsem měl to štěstí zažít prostě éru telefoniky, tak prostě znám přístup, jak k tomu přistupovali v Anglii, ve Španělsku, v Německu. Je to prostě v tom, že tam to jsou správci, ty města se chovají jako správci něčeho veřejného a chápou, že to veřejné je tam pro ty občany a pro ty firmy. Tam prostě tyhle ty šílené poplatky neexistují a pokud existují, tak jsou pouze v těch lokalitách, kde to má nějaké oprávnění a kde ten stát jasně říká, tady má nekopej. Prostě jo, nějaké historické centrum, národní park a podobně. Ne, není to tam tak, jak nastaveno, jak u nás, kde mám pocit, že ty obce to berou jako perfektní prostě přivýdělek a o tom, jak se chová správa železniční a dopravní cesty, o tom se jako vůbec nemá smysl
bavit. Takže ano, určitě je zapotřebí, aby se do tohle obula silně vláda a dala třeba nějaký metodický pokyn k tomu, jak to vypočítávat, protože potom na těch obcích někde říkají, no tak my bychom i třeba rádi vám to dali nižší, ale nemůžeme, protože máme strach, že nás opozice nebo náš nástupce prostě potom bude žalovat, že my jsme obec připravili o nějaké peníze, protože jsme snížili ty poplatky za ta věcná břemena. Podle mě tohle je opravdu politikum a všichni ti politici, kteří mluví o tom, jak se všechno snaží dělat pro internet a reálně nic nedělají, tak tohle je prostě pro ně téma. Myslím si, že tam musíme všichni tlačit tak, jakou máme jako sílu, takže to chce prostě ministerstva, a z úrovně těch lokálních hráčů, třeba opravdu i ti starostové, kraje a podobně. Tohle to, když se nesníží, tak ten business case nikdy nikomu nevyjde a já vyměním 14 miliard. I kdyby měli skončit všechny u Cetinu, tak já je takhle pošlu kamkoliv pryč, když budu vědět, že se došlo k narovnání a nějakým rozumným platbám za věcná břemena a k urychlení výstavby a k povolení prostě ze strany stavebních úřadů. Jak se dívá právník na cenovou mapu věcných břemen a nějaké, ježíš, tady je právníku, nějaké relevance a povinnosti se touhle mapou řídit? Cenová mapa byla také jedno z uvažovaných opatření, které by mohlo být vtěleno do akčního plánu. V tuhle chvíli určitě problematiku věcných břemen najdete hned nepřímo i na několika místech akčního plánu. Akční plán se snaží reagovat jak na probíhající novelu stavebního zákona, která nebyla nějak námi iniciována, respektive není to novela, která by byla prováděna v důsledku transpozice zákona o ústavní výstavby. Je to separátní proces iniciovaný ministerstvem pro místní rozvoj, které potřebovalo odstranit nějaké své vlastní nedostatky ve stavebním zákoně. Ale vedle toho probíhá tady i novelizace zákona o elektronických komunikací. Včera jsme si tady ukázali novelizaci ustanovení, které nepatrnou zdánlivě včera jsme řekli, že možná i zbytečnou větičkou říkala, že by při oceňování břemen mělo docházet podle zákona o oceňování. Ano, je to teoretický institut, kdyby došlo k vyvlastnění, byla by ta náhrada stanovena takto, ale je to právě vytváření toho důležitého povědomí o tom, že cena za věcné břemeno není otázkou libovůle, otázkou rozpočtové situace obce. Já to naprosto chápu, je potřeba skutečně na miskách lékařských vah odměřovat samozřejmě právo na samosprávu obcí a vedle toho jakousi státní strategii, možnost vůbec vlivu státu ingerovat do hospodaření obcí. V akčním plánu byla zvažována úprava zákona o obcích, kde bychom alespoň trochu rozjemnili tu hospodářskou odpovědnost v situaci, kdy obec vyjde vstříc výstavbě, a teď zase, proč jenom telko sítí, ale všech staveb veřejně prospěšných. To znamená, tady určitě nacházíme shodu s energetiky, kteří mají pouze jenom o 100 let větší zkušenost a bohužel stejně negativní se stykem se samosprávou. Jo, tady na začátku asi 20. století nebyly problémy naprosto jiné a bohužel i právníci si lámou hlavu s tím, kde je ta hranice mezi tím, jak obcím přikázat, aby vyšli vstříc například celonárodní nějaké hospodářské strategii. Tehdy to byla elektrizace, dnes řekněme, že to je náš NGA plán. Já říkám, v akčním plánu se na to snažíme reagovat, nebo jsme se snažili reagovat a doufám, že ta diskuze bude v tomhle směru i pokračovat a to opatření realizována hned dokonce na několika místech. To znamená, není to otázka jenom cenové mapy, je to otázka úpravy zákona o oceňování, kde dnes zase sporně vykládané ustanovení dvou odstavců, myslím, že tam výslovně zmíněno. Takže určitě toto prosím v akčním plánu hledejte, snažte se ukazovat i případně v té diskuzi se zástupci samosprávy, že je tady jakýsi nadnárodní, ale nad rámec té obce přesahující národní plán rozvoje těch sítí, že na konci dne je to nepochybně ve prospěch obyvatel těch obcí, ale je mi naprosto jasné, v jak těžké situaci se nacházíte. Možná, že ceník z Plzně může být krásným podkladem pro další konferenci konanou v Plzni, možná i pozvánka pro to, mohli bychom si možná i pozvat nějakého zástupce tamnější samosprávy. To není špatný nápad, ale co si třeba ty Luďku z praxe myslí, že kromě pozvání toho nebo jeho radního, nebo kdo ten ceník dal dohromady na naší konferenci, by mohlo být účinným opatřením? Třeba zrovna, kde bys to řešil pro svýho klienta? Já si myslím teďka v současné době, že ta stejná novela, na kterou tady narazil Martin, nám dává nový nástroj.
protože nově vlastně se novelizoval odstavec 3. paragrafu 104 zákona o elektronických komunikacích, který nám teďka na váš návrh vlastně umožňuje nejenom postupovat, nebo bude umožňovat nejenom postupovat tou cestou těch standardních služebností, ale nabízí se nám i možnost v podstatě uzavírat s tím vlastníkem jinou smlouvu, není řečeno jakou, která vám umožní vlastně jiným právním titulem do té země si ty své kabely umístit. To znamená, že pokud máte nějakou obec, která je vstřícná, nějakou samosprávu, která opravdu to umístění by tam chtěla mít, tak dřív byl dost častý argument od právního oddělení toho samosprávného celku, my ale jinak nemůžeme. Pak následoval ten druhý argument, o kterém hovořil tady kolega z Cetinu, ta cena je daná, my to nemůžeme udělat jinak, protože nás potom opozice napadne. A teďka máte, tak dobře, tuhle s tou cestou nepůjdeme, pojďme se na to podívat trošku jinak. Pojďme uzavřít jinou smlouvu, která nám to umožní. A není řečeno jako, že nemusí to, může to být nějaký nájem, který je ospravedlnitelný, může to být nějaká jiná zájemně sjednané nějaké kooperativní výhody, kterou té obci nabídnete, tak, aby ona v podstatě nebyla tratná a plnila jak ten akční plán na jednu stranu, tak na druhou stranu jste byli schopni umístit to vedení, aniž jste tam měli věcné břemeno. Si v tomhle dovolím lehce nesouhlasit, protože narazíte na povinnost jednat s péčí řádného hospodáře a budete mít vždycky problém, pokud to nedáte zákonem, budete mít vždycky problém a argumentaci právě tou opozicí. Prosím. Ano, ta možnost tady vzniká, vstřícná obec teoreticky může se stát, ale vzhledem k tomu, jak často vidíme, v případě, že pracujeme pro municipality, což děláte vy i já, tak vidíte jednoznačnou věc. Změní se vedení obce a první, co následuje, je přehodnocení kroků, které dělali předešlí radní. Takže v tomhletom směru politická odvaha nepomůže. Tady bude potřeba zásah legislativní. Nemyslím si, že to vyřeší tady toto opatření. Jediná varianta je, jak si zasáhnout možná i do zákona o obcích. Tak, aby byly tři právníci a tři názory k dispozici, tak já zase můžu oponovat, že nemusí to být vždycky jen ta legislativní opatření. Neoponuji, pouze spíš doplňuji. Často jdeme i cestou upravovat metodické pokyny. Argumentovali jsme, ptali jsme se ministerstva vnitra právě na to. Víme, že jste vydali metodický pokyn k hospodaření obcí. Bylo by prostor doplnit tam nějakým způsobem a reflektovat právě výstavbu NGI sítí, která teď mnohem více asi pro ty obce je problém, než když řeší kanalizaci, která je nějakým způsobem mnohem více spjatá se zájmy té obce, než se zájmy jejich obyvatel v případě NGI sítí. Určitě jsou to střípky i v těch nelegislativních opatřeních, které nám mohou pomoct. Paradoxně ministerstvo vnitra nám odpovědělo něco v tom smyslu, že oni vlastně v tomto směru nemohou působit a nemohou nic ovlivňovat, ačkoliv byli autory nějakého takového metodického pokynu. Takže náš dotaz a náš apel zněl na to, pojďme to pouze zohlednit v dokumentu, kterým už jasně říkáte, že určitým směrem jste schopni ovlivňovat pohled prostého úředníka, který potřebuje mít oporu primárně samozřejmě v právních předpisech, ale často hledá pomoc právě na úrovni těchto podpůrných doporučení metodických pokynů. A v tomto směru apelujeme jak samozřejmě na samotné obce, tak samozřejmě na státní správu. No. Výborně. Já vzhledem k tomu, že součástí té diskuze o akčním plánu usnadnění výstavby máme tady jako spoustu věcí, na které bychom mohli zavádět nějakou debatu, ale bude teoretická, protože tady máme celou řadu praktiků, jak bych dal docela rád prostor na nějaké příspěvky nebo dotazy, nebo třeba upřesnění. Doufám, že to nemá znamenat, že ten problém, který řešíme, tam není. To se doufám shodneme, že asi je. No, vidět, že tři právníci, tři názory, že už to úplně stačí, jo. Tak výborně. Můžu já takový laický dotaz? My jsme totiž už řešili v Sušici tenkrát. Já jsem se ptal na to samé a za 4 roky jsem nedostal odpověď. Na základě jakého zákona mám na zahradě dva sloupy elektrického vedení a žádné břemeno za to nedostávám. Proč ta energetické společnosti jsou schopny si to vyjednat a telekomunikační firmy ne? Jak jsem řekl, tak energetici prošli podobnou krizí, na druhou stranu procházejí už více než 100 let, nebo neřeknu krizí, ale
byli konfrontováni s stejným problémem například ve vztahu k té samosprávě. Jako v historický dokument skutečně narazíte institut všeužitečných podniků, které se snažili dodávat energii napříč celou Českou republikou a byly lokální zájmy místních samospráv právě na to nepustit tam ten státní moloch a něco podobného. Je potřeba se podívat zaprvé, odkdy ten sloup tam je. Je tady ten vývoj, za jakých podmínek byla umisťovány liniové stavby, zasahováno doprav k nemovitostem obyvatel, se určitě vyvíjel. Určitou dobu všichni víme a po poměrně dlouhou dobu bylo vlastnictví velice málo chráněno v České republice, to znamená v době, pokud sloup byl umístěn, zejména v době, kdy vlastnictví nebylo chráněno, tak je to reziduem, kdy byl umístěn v době, kdy nebylo třeba břemeno, nebylo třeba vypořádat vlastníky, vlastnická práva těch dotčených vlastníků. Na druhou stranu neznamená to, že bys jako člověk, který má takové zařízení na zahradě, neměl například nárok na údržbu té zatížené nemovitosti. To by to nyní neskomplikuje problém se sekáním té zahrady, nebo ti to snižuje nějaký komfort při údržbě té zatížené nemovitosti. Zde zákon dává prostor pro určitou úhradu, ale rozhodně nedoporučuji dávat výpověď práci a doufat, že mě ten energetický sloup na zahradě uživí. Tak jako bychom neradi, aby si někdo takového myslel o tom, že když tam bude páteřní síť optiky. Nikdo z nás asi by tohle nechtěl docílit, ale říkám, je to spíš dáno tím historickým vývojem, kdy ta energetická síť byla umisťována trošku za jiných právních podmínek. Dnes, pokud by tam sloup byl umisťován, a myslím, že zrovna nedávno proběhla médií kauza, kdy se vlastně někdo domohl o tom, že vysoké napětí je na jeho zahradě umístěno neoprávněně a nyní tím zahájil znova vyjednávání o případné ceně zaplacení věcného břemene. To znamená, dnes nově umístěné elektrické vedení by nepochybně zase mělo být zajištěno věcným břemenem, za něj řádně uhrazeno. Ale pokud ten sloup byl umístěn dříve, tak ty podmínky jsou trošku jiný a do značné míry je tam povinnost trpět a dnes tu náhradu už za to zatížení nezískat, maximálně jakýsi ten drobek za tu údržbu té zatížené nemovitosti. Ono se to dá říct trošku komprimovaně. V určitou dobu se na soukromé vlastnictví a na tvoje práva k majetku zas tak úplně nehleděl. Dneska už se hledí, chvála Bohu. Ale zase se to nemá přehánět. Tak absolutně z jakéhokoliv soudku dotazy na účastníky panelové diskuze dávám prostor. Pan Blás. Rychlejší. Petr Blás, Antik Telekom. Já mám otázku na zkušenosti s využívaním pasivnej infraštruktury typu kablovodov a chráničiek, které jsou takisto predmetom regulácie, predpokladám v Českej republike, rovnako ako v Slovenskej, a to z pohľadu ceny za tieto kablovody v intraviláne a v extraviláne a samotnému procesu, aký ten prístup k tým kablovodom je, lebo považujeme to za niečo, čo takisto veľmi výrazné nedotačné opatrenie, ktoré má v kompetencii ČTU alebo slovenský regulátor v našom prípade, to môže pomôcť k snižovaniu nákladov alebo k urýchleniu výstavby. Existuje vôbec nejaká praktická skúsenosť použiť v aplikácii tejto regulácie? Já se teď jenom zeptám na upřesnění. Narazíme třeba teď na ten institut, který předpokládá transpozice, o které se tady bavilo, to znamená, měli bychom se dostávat k pasivním prvkům například jiných energetických staveb anebo jiných operátorů, třeba příklad dotovaných, už té nové nebo už za současného právního stavu? Moje otázka je k aktuálnému stavu, aktuální regulaci, která pravděpodobně je v platnosti. Je to tak, jak říkáte, existuje povinnost podniku s významnou tržní silou, což je vedle mě sedící na pravé straně zástupce CETINu, tak teda ne přímo jeho osobně, ale jeho společnosti, umožnit přístup do pasivní infrastruktury. Je to povinnost, kterou jsme ukládali na základě vlastně analýzy trhu zpřístupnění, nebo trh číslo 4 tehdejší, dneska to je trh číslo 3A, jestli se nepletu, kde vlastně úřad dělá momentálně, no finalizuje tu analýzu, kterou jsme museli zahájit poměrně brzo po té předchozí, protože se nám společnost Outu separovala a zákon ukládá vlastně v nějakém relativně krátkém čase udělat novou reanalýzu všech těch relevantních trhů.
Takže ta povinnost tady existuje. Pravda je, že zatím to využití není nějak dramatické, aspoň teda podle našich poznatků. Možná kolega by doplnil, jestli těch požadavků ze strany komerčních subjektů na povinnou nabídku, respektive povinný zpřístupnění pasivní infrastruktury je velké množství, ale my o tom zatím tu informaci takhle detailní nebo takovou nemáme. Ale potvrzuju, prostě už dnes je možné prostě dojít na CETIN a uplatnit požadavek na přístup do jejich pasivní infrastruktury. Je to svázáno do značné míry samozřejmě s využitím služeb, které jsou na tom trhu společností CETIN poskytovány. Je to tak. A my tu povinnost máme, já ji rozumím, protože skutečně to je jeden z principů té racionální regulace, aby v oblasti té přístupové sítě se prostě nekopalo x sítí vedle sebe, ale zatím my to máme nastaveno. Myslím si, že ty ceny ani nejsou kdo jak šílené, ale pro každého toho operátora, který zatím s náma vstoupil do jednání, tak on je pro něho nakonec výhodnější, protože je to daleko jednodušší vzít si to na té úrovni služby od nás velkou podně, protože on tam má jako opravdu možnost připojit se někde z našich RSUček až třeba k těm street kabinetům, zafouknout si vlákno nebo si pronajmout, že tam prostor do té HDP trubky, nebo si od nás pronajmout v přístupové síti, ať už ten existující metalický drát, nebo tam, kde máme optický, ale to pro něho potom vždycky znamená, že nějaké náklady, musí si tam přitáhnout svoji konektivitu, je to daleko náročnější prostě z jeho pohledu a ty velkou obchodní ceny, když tak mě opravte, ale jako myslím si, že jsou opravdu tak nízké, že se vlastně nikomu doposud, jako nikdo si neřekl, mě by ten business case líp vycházel tak, že prostě využiju tu tvoji přístupovou síť, tady si přitáhnu svoji optiku, připojím se prostě někde na úrovni tady v té přístupové síti a vyjde mi to líp. Ale my tu povinnost máme, jsme s ní připraveni žít, myslíme si dokonce, že tady to dává smysl a jenom uvítám, když i dojde k tomu, ať už je ten zákon usnadnění výstavby, nebo jestli se nakonec rozjedou ty nešťastné dotace, když tady těch možností, jak se dostat k cizí infrastruktuře, bude přibývat, ale taky si myslím, že přirozeně každý operátor, který staví zejména FTTH síť, a my k tomu takhle přistupujeme i v těch lokalitách, kde ji stavíme, to, co neprodáte vy sami, tak jste rádi, když přijde někdo jiný a od vás si to vlákno pronajme, platí vám za to nějakých prostě nějakou sumu, je to prostě lepší, než když to prodá on a vy z toho máte aspoň něco, než kdybyste z toho neměli nic. Abych po zásluze oplatil dobrý úmysl dotazem, já bych se zeptal, protože na Slovensku už máme transponováno, jaká naopak je na Slovensku zkušenost s přístupem podle aktualizovaného zákona nebo obdobně našeho zákona o elektronických komunikacích na Slovensku právě s přístupem k pasivní infrastruktuře, teď tedy nejenom v rámci regulované povinné nabídky tamnějšího asi T-Comu, ale v tuhle chvíli i například provozovatelů jiných inženýrských sítí nebo sítí pasivních prvků. Možná ještě doplnění k té regulované ponuke. My jsme si vyhodnocovali ceny na našem trhu, aké aktuálně Slovak Telekom schválené regulačným úradom na poskytovanie týchto káblovodov a iných pasívnej infraštruktúry a sú mnohonásobne, väčšinou sú 10-násobne vyššie ako v priemere západnej Európe. Takže cena je jeden aspekt, ktorý je pravdepodobne odrazujúci. Ešte v našom trhu neprišlo ešte nikdy k tomu, aby bola táto infraštruktúra poskytnutá podľa mojich informácií. To je jeden aspekt. A druhá vec je technický proces, ako je možné získať informáciu o dostupnosti tejto infraštruktúry ako v krajine, skrátka. Tento proces nie je veľmi regulovaný a je relatívne ťažké sa k tej informácii od tohto jedného subjektu dostať. Nemám žiadnu skúsenosť s CETINom, pochopiteľne, možno, že u nás je to podstatne ťažšie ako v Českej republike. Čo sa týka transpozície, u nás ako súčasť tej transpozície vznikol projekt Atlasu pasívnej infraštruktúry financovaný z operačného programu toho typu, ktorý má podporovať to isté ako pokrývanie bielých miest. To obstarávanie bolo zrušené po nástupe novej vlády a nebolo zatiaľ realizované nové, že vlastne ten softwarový nástroj, ktorý mal poslúžiť k tomu lepšiemu prístupu k akékoľvek infraštruktúre, či je to energetická alebo iná infraštruktúra telekomunikačná, nevznikol zatiaľ. Ten, ktorý bol primateľom tej
tej potenciálnej dotácie ten výherca toho konania mal byť práve inkumbent pôvodne, ale neuskutočnilo sa to. Čiže to je z tohto pohľadu. A praktickú skúsenosť použitia inými podnikmi som ešte nezažil, ale videl som, že viacero podnikov už upravilo svoje ceníky a svoje procesy na to, aby mohli teoreticky byť konfrontovaní s požiadavkou subjektov našich, či operátorov k využitiu líniových stavieb pre takéto budovanie, ale z praktického pohľadu som to ešte nevidel použité. Možno, že pán Vavro mal už nejakú praktickú ukážku toho, že to dokázal nejaký telekomunikačný podnik použiť, ale ja o tom neviem. Ďakujem pekne za slovo. V podstate... Já se omlouvám, já bych rád představil tiskového mluvčího slovenského telekomunikačního úřadu pana Vavra, který šel tak náhodou kolem, tak bych ho zrovna poprosil o reakci. Ďakujem pekne za slovo. Ano, ako tu už bolo povedané, približne rok máme implementovanú smernicu na usnadnenie výstavby, alebo teda po slovensky na uľahčenie výstavby, alebo znižovanie nákladov, čo sa týka výstavby. A jediné, čo teda tam nie je implementované v zákone, tak je jednotné informačné miesto. V podstate, čo tam je, to je, že nové budovy musia mať vybudovanú infraštruktúru, prístupový bod, sú tam určité budovy, ktoré majú výnimku, ako vojenské stavby, kostoly a podobne, plus tie, ktoré sú krátkodobo využívané. Je to všetko v zákone ošetrené, plus, že na základe žiadosti podniku, ktorý sa obráti či už na iný podnik, alebo povedzme na iných oprávnených typu štátna či verejná správa, tak tieto mu musia poskytnúť potrebné informácie, či už o existujúcich stavbách, práve budovaných stavbách alebo plánovaných stavbách a akékoľvek veci, ktoré s tým súvisia, to znamená spory, ak nedôjde k dohode, tak to má riešiť regulačný úrad. Môžem povedať, že doteraz, teda čo mám informáciu spred pár dní, čo som išiel sem na konferenciu, tak nebol predložený na regulačný úrad žiaden takýto spor. Iné, čo prakticky funguje bez toho, aby to bolo upravené v zákone, to je spoločné využívanie stožiarov, napríklad, či už mobilní operátori, keď majú stožiare, tak umožňujú, aby si tam iní operátori mohli dať svoju technológiu, samozrejme, nie sú to zaregulované ceny a potom sú tam napríklad prevádzkovateľia rozhlasových vysielačov alebo televíznych vysielačov, nemyslím len najväčšieho, ale aj množstva takýchto lokálnych prevádzkovateľov, tak tí takisto takéto niečo umožňujú. Čiže niektoré veci v praxi fungujú, o niektorých veciach ešte nemám informáciu, takže bohužiaľ nemôžem až tak detailne slúžiť, aby som vám povedal, aká je situácia. Čo sa týka toho jednotného informačného miesta, tak v minulosti, bol to myslím pred rokom, som na takejto konferencii len na Slovensku spomínal, že ministerstvo dopravy a výstavby práve robí verejné obstarávanie na atlas pasívnej infraštruktúry, ktorý mal plniť aj funkciu jednotného informačného miesta. Medzi tým sa ale zmenilo vedenie na ministerstve, nové vedenie ministerstva zrušilo obstarávanie, išlo prehodnocovať takéto obstarávanie, prišlo ďalšie, medzi tým ešte raz sa zmenilo vedenie na ministerstve a aktuálne vedenie ministerstva pripravuje novelu zákona, ktorou chce riešiť jednotné informačné miesto. My už sme informovali ministerstvo, že sme v zásade proti, aby prehodili takúto povinnosť na regulačný úrad, typu, že máme mať kompetencie aj jednotné informačné miesto. Čiže asi toľko to v skratke. Prosím, rychle. Tak nedovolím si nešťouchnout do ČTU, že ani u nás to nebylo tak jednoduché s tím jednotným informačním místem a s případnou ochotou a vůlí Českého telekomunikačního úřadu se tohoto nelehkého úkolu zhostit. Na druhou stranu jsme rádi, že se tak nakonec stalo a jednotným informačním místem se nestalo například ministerstvo vnitra, takže v tomhle směru musíme na konci kvitovat, abych byl i pozitivní vůči našemu regulátorovi. Na Slovensku viděli, jaké sympatické a konstruktivní vztahy máme v Čechách operátoři vůči regulátorovi.
Tak musím ještě upozornit na jednu věc, a to nezmínil ani pan předseda, myslím, v souvislosti s transpozicí, jestli se nepletu, v tuto chvíli by měla dříve či později začít fungovat nebo pracovat jakási pracovní skupina na přípravě vzorových smluv o přístupu k fyzické infrastruktuře podle transpozice. Nejsem si jistý, jestli to tam bylo zmíněno. Bylo zmíněno, tak to jsem za to určitě rád. Já jsem chtěl jenom v té souvislosti ještě doplnit, že případné spory o ceny za ten přístup, to ještě do budoucna může být výzvou pro Český telekomunikační úřad. Je to nová forma sporu, který právě přináší transpozice od mých rumunských kolegů. Například vím, že to byla věc, na které se zase i po vyřešení informačního deficitu celá transpozice zase na nějaký čas nebo její fungování zaseklo, kde je ta cena, za kolik budou například provozovatelé distribučních energetických sítí umožňovat umístění anten na svoje sloupy a podobně. Teď se ukázalo, že to šuchnutí do regulátora nebylo úplně na místě, protože já jsem ve své prezentaci říkal právě, že vzorové smlouvy už jsou rozeslány a na 25. se uvidíme. A současně jsem taky říkal, teda, že počítáme s tím, že dáme k dispozici, jak připomínkám, model, který budeme počítat ty, právě ty ceny v těch sporech. Takže pokud by byly ty obavy kolegů z Rumunska, jako přenositelné se do Čech, tak já doufám, že v tom období přípravy takového modelu bychom je měli eliminovat ve spolupráci se sektorem. A pokud je o to jednotné informační místo, ano, je pravda, že jsme zpočátku byli ostražitý vůči takové agendě. Na druhou stranu si myslím, že když jsme viděli, že jaksi je poptávka sektoru, aby do toho vstoupil nezávislý regulátor, tak jsme byli celkem přístupní a dokonce jsme potom spolupracovali na přípravě toho nebo dopracování toho samotného zákona. Takže já si taky myslím, že pokud by se měli do někoho šťouchat, tak je to v první řadě MMR a potom další orgány státní správy a ČTU v té řadě na šťouchání opravdu není na prvním místě. Tak já vám moc děkuju za vaši účast v panelu a poprosím pana tlačového hovorce, aby nám tady zůstal a poprosím o potlesk pro dámu a pro pány.